zjišťování porodní hmotnosti srnčat. Se nakladla trojčata. Porodní hmotnost hodně nízká. Kilo 27, což je jedna z nejnižších porodních hmotností. V tomto případě jde o srnče samičího pohlaví. Druhý srnče z trojčat má tělesnou, respektive porodní hmotnost kilo 32 a jedná se o srnče samčího pohlaví. Takže tady máme třetího z trojčat, opět samičího pohlaví, takže srna kladla dvě srnčata samičího pohlaví a jedno srnče samčího pohlaví. A to třetí má kilo 30 a něco, to znamená ty porodní hmotnosti jsou hodně vyrovnané. Takže tady máme tři čerstvě kladené srnčata od čtyřleté biologické srny.